Vážení diváci, přeju krásnou adventní neděli. V dnešním videu můžete vyhrát dvě dárkové vstupenky na představení dle vlastního výběru. Ty platí do konce sezóny, do června 2022. Za malý okamžik vám položím kvízovou otázku. Svou odpověď pište do komentářů na hlavní facebookové stránce Moravské divadlo Olomouc pod tohle video, a to do zítřejší půlnoci, tedy do pondělí 20.12. Kvízová otázka zní: ve kterém roce změnilo naše divadlo název na ten současný Moravské divadlo Olomouc? Těšíme se na vaše odpovědi. 21.12. vylosujeme výherce. A pokud to nebudete zrovna vy, nesmutněte. Připomínáme, že součástí minulého videa je i heslo, díky kterému můžete pořídit vstupenky s 20% slevou. A taky pro vás máme ještě jedno překvapení, ale to se objeví až přímo na Štědrý den na našem Facebooku. A nezapomeňte, googlení povoleno.